teď. Mám něco říkat? Chlastej. No teď já chlastám, já se celou dobu tady o to pokouším, ale... Děláme nějaký úvod. Právě se nacházíme v Národním parku. Jsem zapomněl, jak se jmenuje. Ty počkej, jak jsi to říkal? Lili něco... Lins... Ty vole, Jerve tam bylo, nebo Jerva? Ne. No to je jezero, ne? No to je jezero, ale to jsme taky tady. Venku je tady za oknem je Jervy, jezero. A my jsme v Linansárin Kansalis Puisto, neboli Národním parku. A tady venku je krásně slyšet, jak to Jervy nám posílá ty vlny, jak kdyby to bylo moře. Mohli tady slyšet si ty kamna, jo? Jsou tady slyšet krásná kamna, ve kterých hoří krásný teplý oheň. A to je něco, čeho si opravdu vážíme po těch několika dnech ve vymrzlém autě. Tady je takový hit, že musíme větrat teda. Tak Okan si dává panáka, teď se napil ruma. Plachetnice na pobřeží jezera jako správný námořník. Teď si dává perlivou vesi. Perlivou vesi? Vodu. Vesi nebo voda? Teda myslím, nejsem si tím jistá, myslím, že jo. A kam by si hlavně dal cigáro? Ale nemá. Kam nemá? Kam by si dal, ale nemá? Ježiš, jak já bych kouřil. Já bych kouřil, jak bolí. To je zase to je kráva, to. A zrovna když to natáčím, tak Okan nedá pravýho finského medvěda, to je teda zrada. No tak proč myslíš, že jsem ho asi nedal, že jo? No tak to Protože je mě je teda jasný, že ty hrozný. jsi to někdo zveřejnila, že jo? Ty jo, stejně tam není nic vidět, se jenom o zvuku tohle video. No to nevadí, ale teď jsi řekla Okan, že jo? No jo, no.